tátu? Ano, a to je tvůj dědeček a babička. A kde jsou? Moc daleko. Kde je daleko? Můžeme tam jet? Víš, Adriane, být táta nebo máma znamená milovat děti víc než cokoliv jiného. Jenže jsou tu věci, které můj táta a moje máma milují víc než mě. Věci, které je občas nedělají moc hodnými. Proto je nevídáme. Takže mě můj táta nemiluje? Proč tohle říkáš? Protože tátu nevídáme, nikdy tady není. Ne, to protože táta hodně cestuje. Jezdí po světě s Natalí a hledá důležité věci. Jednou je najdou a mně bude líp. Pak všichni budeme doma spolu. Ve dne jsem Marinette. Normální holka s normálním životem. Ale něco o mě ještě nikdo neví. Mám totiž tajemství. Tajemná je, neskutečná. Na zrcátku 5 teček má. Na vlastní pěst, ať zvládne test. Co dala jí láska všemocná. Ona to dá. Ona to dá. Kouzelná beruška a černý kocour. Vlkodědové. Je všechno v pořádku, Adriane? Omlouvám se, Natalí. Už je oběd. Ano. Ano, pane. Ano. Naschledanou. Všechno v pořádku, Natalí? Tvoji prarodiče tě chtějí vidět. Buon appetito! Tak takhle se dělá, bračiola. A mně zase přijde, že tady někdo chybí. Kdy pak už ho poznáme? Ale tati, vždyť už ho znáte, viděli jste ho nejméně 100krát. A ten mladý model je krásný jako obrázek. Ano, je moc krásný, ale je víc než to a modela už nedělá, víte? No ne, to nevíme, když si nám ho ještě oficiálně nepředstavila jako svého přítele. Tak jsem si říkal, že bys ho k nám v neděli mohla pozvat na oběd. Pozvi ho! No tak přestaňte. Je to poprvé, co má nějaký vztah. Ať se řídí vlastním tempem. Můžeš ho pozvat, pokud chceš, zlatíčko. Ale ne, to je moc brzo. Ne, že bych už přemýšlela o svatbě, 3 dětech a křečcích jménem. Pozvi ho! No, tak dobře. Marinette. Ahoj, Adriane. Nemáš v neděli na oběd čas? Já už mám něco v plánu. Je to něco důležitého? Setkám se s prarodiči. Páni, to je super. Co je? Ani nevím. Neznám je. Ještě jsem je neviděl. Doopravdy? Rodiče mojí mámy. Nechtěla, abychom se poznali. Ale proč ne? Říkala, že jsou zlí. Co se týče otce, ten mi o svých rodičích ani nic neřekl. Páni. A teď z ničeho nic mě prý chtějí vidět. Nevím, co mám dělat. Ty víš, jak rád bych s tebou strávil neděli. Já taky. Ale víš ty co? Když ty nemůžeš přijít ke mně, přijdu k tobě. Já jsem na prarodiče expert. Určitě nejsou tak špatní a pokud jsou vážně zlí, tak tě ochráním, protože jsi rodina. No, ještě ne. Chci říct skoro? Co ty na to? Pokud je to možné, tak bych asi byl rád, kdybys tu byla se mnou, jo? Ale jistě, že je to možné. Uvidíš, dej mi na tak. Nejsem si jistá, jestli je to dobrý nápad. Lord Graham konkrétně řekl, že chce, aby to bylo shledání pouze s rodinou. V jídelně má povoleno být jen obsluha. Proto ta uniforma. Otvírák měkkýšů je napravo od vidličky na ryby. Lord Graham je pedant ohledně pravidel. Musíš být velice diskrétní. Tohle jsem dělala už moc krát. Pomáhala jsem rodičům při cateringu. Já budu neviditelná. Spoléhám na to, že mi vy dva povíte, jak to šlo. Jak to myslíš? Ty s námi nebudeš obědvat? Nejsem součástí rodiny. Cože? Ví Lord Graham, že už jste v podstatě Adrianovou mámou? Já Adrianovi matku nahradit nemůžu. To jsou tví prarodiče z matčiny strany. Emil a Millie Graham de Vanille. Je mi ctí vás přivítat. Nepřijeli jsme za vámi. Rád bych vám připomněl, že toto sídlo bývalo naše, než jsme naši dceři a jejímu krejčímu dovolili zde žít. No,
Aspoň splodili slušně vyhlížející dítě. Dědečku, babičko, Lorde Grahame, prosím. A nyní přijíždějí tvoji prarodiče z otcovy strany, Johnny a Gabriel Grassetovi. Velice vám děkuji za pozvání, vaše mezinárodní výsosti. Zdravím vás. Jsem Lord Emil Graham de Vanilly, vévoda z Westchestermanstru a to je Lady Millie. Má žena. Já jsem Johnny a to je Gabriel. Nejsme svoji, ale jako vězeň lásky jsem k ní už navždy připoután. U velkého Jaggida, Adriane, na tenhle den jsem čekala tak hrozně dlouho. Osobně si ještě pohlednější. Co je to za zajímavou vůni? Je odporná. To jsou mé balotins. Lahodné, ne? Dělal jsem je sám. Musím ty maslíky ohřát. Kde máte kuchyni? Nedělej si starostí, má apetít, jen mi ukaž, kudy jít. Už jsme těmi formalitami promrhali dost času. Náš oběd čeká. La la, to je ale noble. Voilà, a už jsou v troubě. Drazí příbuzní, nedobrovolně dodal bych. Díky, že jste souhlasili s tímto obědem, který se jistě ukáže jako určující pro budoucnost našich rodin. Otázka, již nás svedla k tomuto stolu. pardon, já jsem něco zapomněl. Tak jen běž. Díky. Plegu, Adriane, Marinette, musí to být těžké, ale všechno bude v pořádku. máš pravdu, bude to v pořádku. Jak už jsem říkal, otázka, jež nás svedla k tomuto stolu, je, kdo se ujme opatrovnictví Adriana, když je teď sám. Ale Adrian není sám. Pan Adrian rozhodně není sám ohledně těchto předkrmů, řekla bych. Pokud mohu, Lorde Grahame, já žiju s Natalí. To je zaměstnankyně, ale ne rodina. Nemá žádný právní nárok se o tebe starat, na rozdíl od nás. Rodičů tvé matky. Drahý Emile, Natalie zná Adriana tak dlouho, že už prakticky je členem rodiny. Milí, ještě mluvím. Nech si své zbytečné poznámky pro sebe. Jak je vidno zde na erbu naší rodiny, Graham de Vanillyovi vždy spolehlivě překlenovali království anglické a také to ubohé království francouzské. To je vtipné. Ten hafán zametá podlahu. A co se píše tady v té básničce? To je vlk. A ta básnička je naše rodinné moto, ale na tom nesejde. Tato dvojí národnost je symbolizována dvojprstenem, který byl z generace na generaci předáván nejstaršímu Nepálí se tu něco? A to je můj Johnny. Vždycky si hraje s ohněm. Pane Adriane, mohl byste se mnou jít na chvíli do kuchyně? Mockrát vám děkuji. Natalie, to přece ne. Adrian nemůže bydlet tam s tím lordem. Marinette, ten lord je jeho dědeček a já nemám žádné právo... Musí se s tím dát něco udělat. Co ty si o tom myslíš? Nechci odjet z Paříže, Marinette. Nechci opustit tebe ani Natalí, ale jsou moje rodina. Uhlí. Specialita severu, že ano? Takhle vy to tu jíte. Ale to není uhlí, to jsou mé balotins. Jen to nech na mě. Marinette, ne! Milí, ty tu hrůzu opravdu chceš ochutnat. Zdá se, že uvnitř je stále něco poživatelného. No dobře, otrav se, pokud chceš, ale nechci o tom pak od tebe nic slyšet. Teď zpět k věci. Adriane, podej mi dvojprsten Grahamových. Ale pro pána, to je neuvěřitelné. To snad není pravda, ticho! Čím je to plněné? Mahoel. To je sír. Co pak je, snad nejste alergická? Gabriel, stávkuj, vezmeme vás do nemocnice. Ne, to je v pořádku. Jen je to tak lahodné. Milí, buď tak laskava a trp potichu, to ty umíš moc dobře. Tak, jak jsem říkal, je na čase, aby se Adrian a dvojprsten vrátili. Adriane, kde je ten dvojprsten? Dal jsem vám ho, Lorde Grahame. Vy. Co vy?
Nebudeš jíst balotýn s Emil? Vraťte mi ten prsten. Jo, aha, tak teď mě nazýváte zlodějem? Moment, hlavně se nenechme unést. Někde tady musí být. Já taky se po něm podívám. Dvojprsten tady není a tady taky ne. Nikdo neopustí místnost, dokud se dvojprsten nenajde a mezi tím podepíšete tento kontrakt, který mi za prvé udělí opatrovnictví Adriana a za druhé zajistí, že už se ho nepokusíte navštívit. Ale zhoudnost, pokud byste nás chtěl držet od toho nebohého hocha, kterého jsme právě teď poznali. Poslouchejte, milorde, pokud by Adrian měl s někým mít, tak jsme to pouze my a určitě ne nějaký zlý mesie, jako jste vy. Emile, drahý, proč nás vůbec zajímá ten prsten a všechny ty zastaralé zojky? Mili, pro pána krále, neodmlouvej mi. Proč pořád takhle křičíš? Pardon, to jsem nemohla. Je mi to úplně jasné, tak kolik chcete? Nechte si své peníze, nechtěli jsme je přečíst. Lety a nechceme je ani dneska. Už dost s tou šarádou. Jen z toho chcete vyždímat víc. Řekněte částku a ukončíme to. Jste jediný, kdo tu dělá šarádu. Myslíte, že nevím, o co vám celou dobu jde? Tak buďte upřímní, řekněte, proč chcete, abychom to podepsali. Hav, vždycky je to o tom, kdo vrčí nejhlasitěji. Nedělejte, že nevíte, jaká by to byla ostuda, kdyby lidé věděli, že druzí Adrianovi prarodiče jsou... Jsou co? No tak řekněte to. Jsou majitelé nějakého pochybného fast foodu. No a co je za problém? Krasetovi jsou ve francouzské gastronomii déle, než mají Grahamovi v Erbu tohle koště. Moji předci podávali hranolky s omáčkou i parmentiérovi. Hav, koho cokoliv z toho zajímá. A ty přestaň všem louškat ty balotýny, je to zcela odporné. Emile, přestaň na mě už štěkat. To mám štěstí. Dej To patří tomu klukovi a ne vám. Ruce pryč. Moje. Mili, okamžitě se sem vrať. Mili. Legu, tak už se ovládej. To nejde, Maroel je hrozně dobrý. Mili, přestaň se snažit být středem pozornosti a okamžitě vylez. Já už mám pokrk mizerných aristokratických patriarchálních diktátorů. Já mám prsten, já jsem královna, nebudeš mi říkat, co mám dělat. Klíč, máte ten klíč? Ten klíč. Světelná Evropa v Praze. Eiffelovka, Koloseum, Tower Bridge a další symboly Evropy ze 100 000 světek. Nezapomeň... Nebudeš mi říkat, co mám dělat. Klíč, máte ten klíč? Ten klíč. Zdravím vás, promiňte můj vpád. Už máte dost lidí, co křičí a rozhodují za ostatní, že ano. Vím, co by se hodilo, abyste konečně v čele byla vy. Můžu vám dát tuhle moc. Tedy, pokud souhlasíte. Mili? Ne, já jsem boutkyně a jsem paní prsten. No, chtěli jste boj? Tak tedy bojujte jako vlci. Co se to děje? Adriane, nezůstávej tu. Ale naopak, zůstaň, když se bojuje o tebe. Marinette, jdi někam do bezpečí. Natalie, postarejte se o Gabriel, já dojdu pro pomoc. Je to s prarodiči vždycky takhle komplikované, Marinette? Může být, ale napravíme to. Tyky, tyčky! Jo! Vítejte u hlavního zápasu.
hlasu. V tomto rohu Johnny Hranolka Grasset, zázrak ze severu. A v tomto rohu Emil vévoda Graham, náš děd z Albionu. Nechci ten nejlepší vlkoděda odvede Adriana. Boj! Já se nechci brát! Já taky ne. Dokazujete to zvláštním způsobem. To ne já, to mé tělo. Ztratil jsem nad ním Já kontrolu. Konečně Adrian zjistí, který z jeho dědů je nejsilnější, když zjevně záleží jen na tom. Pokud se navzájem nezničíte, což by mu umožnilo, aby o svém životě rozhodoval sám. Jenom se přemění, použij svou moc a celé to znič. Tak by všichni věděli, že jsem černý Tak kocour. se uvolni a využij ten čas, aby si se mnou dal balotýnc. Já se ti hrozně omlouvám. Taky se omlouvám. Předtím jste ale vypadali bojovněji. Taky má to nebylo schválně. Pardon. Omlouvám se. Bez obav, všechno se brzo vrátí k normálu. Beruško, zachraň nás. Ale tak to ne. Sem do ringu nikdo nesmí. Má dáma nás odsud dostane, Plegu. Samozřejmě, tak jako vždycky. Ale nebude jí divné, že se kocour neukázal? Plegu, drátky! Má dámo, viděl jsem na nebi zvláštní plošinu. Jsem na cestě, ale... Násilí nikdy není řešení. Proč mi nedáte to včetně Akuma, abychom si o tom mohli společně v klidu popovídat? Popovídat? Všichni společně? Myslíš, že ti dva mají zájem si popovídat? Mají chuť se jen hádat a mít pravdu. Jsou jeden jako druhý. Nemůžete mě s ním házet do jednoho pytle. Nechte si to, není to vina mé ženy, že ztratila hlavu kvůli vašemu jídlu. Vidíš? Dokazují, že mám pravdu, Beruško. Blá, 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 jsem na cestě, ale trochu se nejspíš zpozdím. Černý kocoure. Berušce nedochází, že padouši jsou oni a ne vy. Zbavte se jí a získejte její mirákulu. Porazte Beruško. Já? Désolé, Beruško. Super hrdinko. Bavíš se se svými přáteli, Beruško? Řekněte se té moci, co vám byla dána, já vás prosím. Jdi! Tak ať je po vaše. Pláčeš na špatném hrobě, Beruško. To je to nejsilnější na celém světě. Rodinné vazby. Ne, stůjte mi, Mitchellové! No tak, obejměte se a udobřete. Už si nadělal zla dost, útráku. Do polepšovny s tebou! Mám tě! S bohem, malý motýlku. Kouzelná Beruška! Asi jsem snědla moc balotýnc. Magický talisman vám pomůže činit správná rozhodnutí. Už musím jít. Já letím. Aha, Beruško. Kde je Marinet? Marinet? Marinet! Teček dost. Marinet? Marinet! Adriane, Marinet! Měl jsem o tebe takový strach. Tenhle prsten patří Adrianovi. On... pořád jsem jen teenager, Natalie. Jsem jen Adrianova přítelkyně. Nemůžu za něj rozhodovat, nebo bránit prarodičům, aby bojovali o jeho opatrovnictví, ale vy jste dospělá a jste ta, kdo se o něj staral od doby, co jeho rodiče zmizeli. Jestli je tu něco, co vím jistě, tak to, že pro Adriana jste teď jako matka. Adrian není můj syn. Nemám na to právo. Jak řekl Jagged, vy jste tak, kdo ho miluje a tak jste jeho máma. To opravdu řekl? A jestli ne, tak by měl.
Je to vážně to, co chceš? Můj život je tady, v Paříži, s Marinette, přáteli a s tebou. Budu vás o prázdninách navštěvovat. Mnohem líp se poznáme, samozřejmě, pokud chcete. No jistě, budeme rádi. No, Potřebuješ mnohem víc, matku, než náš erb. Moc rádi tě přivítáme, kdykoliv budeš chtít. I vy jste vítáni nás kdykoliv navštívit, pokud chcete. Budou tam další vaše lahodné balotýns? A budou tam i hranolky. To je specialita Grassetových. Pak to pozvání s radostí přijímáme. teď vážně, Milly. Emile, přestaň. A konečně to už přiznej, ty miluješ hranolky. Co, doopravdy? Otče, už si našel lék pro mámu? Ne. Takže zas odjedeš? Až se matka uzdraví, otec tu zůstane s vámi oběma. Už navždy. V českém znění Anežka Sajcová, David Štěpán, Tereza Chudobová, Kristýna Skružná, Rudolf Kubík, Radovan Vaculík, Eliška Nezvalová, Dagmar Křížová, Klára Nováková, Pavel Tesař, Silvie Matičková, Bohdan Tůma a další. Překlad Tomáš Cipro. Zvuk Pavel Kadlec. Produkce Sonja Oulová. Dialogy a režie Magda Lancmanová. České znění vyrobilo Ajuna v roce 2025.